Německá legendární skupina Scooter okouzlila Brno. Máme pro vás exkluzivní rozhovor. Skupina Činasky vyráží po velkolepém turné i za fanoušky do menších regionů. Marta Kubišová a Eva Jiřičná v botanické zahradě zasadili vlastní orchideje. Dnešní večer věnovaný kráse můžete odstartovat VIP zprávami. Jsem ráda, že se díváte. Dobrý večer. Kdo ještě neslyšel o zpěvačce Marii Pojkarové, o hodně přišel. Její písnička se na internetu nedávno stala hitem. Na serveru YouTube si ji dokonce poslechlo přes 250 000 lidí. My jsme Marii vypátrali, abychom vám ji mohli představit trošku blíže. A nemohli jsme se nezeptat, jestli to Marie myslí vážně, nebo své posluchače jenom zkouší. Když tě vidím s pejskem do parku jít, přemýšlím. Zpěvačka Marie Pojkarová se stala hvězdou internetu se singlem Pejskové se koušou. Spoustu lidí se jí za to vysmívá, anebo naopak jí milují. Pejskové se koušou jsem složila já. Já ani nevím, proč mě to napadlo zrovna to pojmenovat Pejskové se koušou. To vyvolalo hrozný skandál. Ale po nějaký době si lidi asi na to zvykli. Pejskové se koušou, jak jim pán přál, projdou velkou zkoušou. Takhle dostanu tady ještě kafíčko vždycky. Tak si tady tak relaxuju. Marie Pojkarová má úspěšný hit Karel, ale málo kdo ví, že ho složila právě pro vele úspěšného skladatele Karla Svobodu. Já jsem to složila pro Karla Svobodu, tuhle tu písničku Karel. Když jsem vydala druhou desku Zlomené city, tak Karel Svoboda mě měl jít za kmotra. Já jsem mezi tím odletěla do Thajska na dovolenou a asi, myslím, že to byl 28. leden, mi přišla zpráva, že se Karel Svoboda zastřelil. A já jsem byla z toho tak v šoku, že prostě jsem tam brečela, jsem vyváděla hrozně na tom hotelu tam, jo. Protože jsem si říkala, pro boha živého, tak já se s ním domluvím, že mi půjde za kontra a on se mi zastřelí. Marie Pojkarová je 9 let zadaná, bohužel v sexu jí to s přítelem neklape. Po 9 letech nevím teda, jak to může tak nějak moc klapat. Ten sex už není takový jako dřív, to tak víte co, no, tak nemůžete pořád jíst jenom hovězí, musíte někdy taky vepřový. No, ale není to zase tak špatný. Snad se Marien sexuální život zase srovná. Otázkou je, jestli bude muset vyzkoušet nějaké to vepřové. Tomas Kruchyna, Televize Prima.